Pan Odvárka tady je, tak jsme tady všichni. Prosím vás, tohle teda jsou takový gerila vědci v Británii, kteří si tak říkají, a ty tvrdějí šokující odhalení vědců, že máme 50% genů stejných jako banán. Zajímalo by mě, jestli to platí i pro ženy. Ruská firma prodává nesmrtelnost, pacientům zmrazí mozek i celé tělo. Tam je jedna výhoda, to se hrozně blbě reklamuje. Protože když ta nesmrtelnost nevyjde, kde si budete stěžovat? Nahý muž dováděl v pražské kašně, pak sedl na vodotrysk. Tak. Dobrá nálada. Mě zaujalo, že v tom textu se píše, že jediný, na co pak zareagoval, byla jeho partnerka, kterou okamžitě poslechla, když mu řekla, tak z té kašny vylez ven. Senior vyloupil banku, prchal však příliš pomalu. To bylo v Americe, no on dal všechny síly do té loupeže, chudák. A na úprk už neměl. No a s imámovy nevěsty se po dvou týdnech manželství vyklubal muž. To je určitá daň tomu zahalování. To víte, to nevíte, co si berete. No a tady celostátně hledaný Slovák se zeptal v Brně strážníků na cestu. Nakonec došel jen na policii. Tak vítej. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.